Jako chápeš to, hele? Člověk mrzne s foťákem jako kráva v Himalaj, lítáš s dronem a kontinenty, inkontinenty, dokonce jsem si koupil selfie tyčku a pak se ti lidi zeptají, a děláte taky TikToky? Vítej v novém století, kamaráde. Musíš držet krok. Řeknu ti jedno malý tajemství. Na Fotoškoda Festu máme takovou tajnou skupinu, kde se učíme, jak jít z dobu. Pyšný na to nejsme.